Dal bych si velkou porci pečeného holuba, smaženou kachnu, kuřecí polévku a potom to hovězí, co si tu lidé dávají, po něm vepřové nožičky a 2krát smaženou rýži. Jo, a taky placky. Ale to je veliká objednávka. Bude to dlouho trvat. A také hodně stát. A co? On platí. Platíš to, že? Jo, zaplatím to. Promiňte, řeknu kuchařovi, aby si pospíšil. A hoď sebou. Ano, ano. Hej, slyšel jsi o 8 mistrech a tajné knize, která zmizela společně s nimi? Tu knihu viděli někde tady. Ne, už to chápu. Proto se tady sešlo tolik bojovníků. Vem si. Hej, já jsem Vonču a jsem na cestách. Jak se jmenuješ? A co děláš? Jsem Su Ying-fang. Jsem také na cestách a někoho hledám. Vážně? A koho? To ještě nevím. Ty nevíš, koho hledáš? Ten člověk si mě najde sám. Proč myslíš? Jsem si jistý, že to udělá. A proč? To nemůžu říct. Už to nesu, pane. Vaše jídlo je tady. Tak, tady to je.